Můj. V hlavní roli Zuzka, Jacob, Katka, Suzy. Užijte si film. Hele, tak co, jdem do té třídy? Jo, jasně, stejně už se mi tam chce. Jo, tak jdem. Tak jdem. Tak jdem. Nešvi, je to dobrý. To bude dobrý, dejchej. Bude to dobrý. Ale teď, to je náš pan učitel. Fuj, ta krev tady. Pane... No, to, co? Tak. Co to bylo za blesk? Já nevím. Jacobi, pojď rychle. Pojď rychle za náma. Proč? Protože proto. Pojď. Řekněte mi proč. Protože to nejde. Pojď. OK. Tady, podívej se. Před chvílí tu byl ještě pan učitel. A Jasně. teď tu není. Ale holky, prosím vás, teď jste sem dali jenom krev, prosím vás. Umělou krev. Co to je? Jacobe? Haló? Mrtvej. Mrtvej. Katko. Káťo. Musíš jít s námi honem. Fajn, tak jdem, holky, a kam jdeme? Neptej se a pojď. Ale kam? Pojď. Jdem do školy, nebo co? Jo, jdem do školy. Tak jdem. Holky, ahoj, co děláte? Přišli jsme sem. Když on nedejchal. Holky, máte vidiny. Katko, ona nedýchá. Ne, to jsme tu zvali jediný normální. On taky nedýchá. Hej, už nemáme pro koho jít, pojď. Myslíš, že jsme si jich zbavili? Nevím přesně. A doufejme, že jo. Ano. Takže tohle horror movie jsem natočila z LPS Gigi. Ahoj. A kdo ještě u ní nemáte odběratele, tak ji tam hoďte. A tohle video bude nebude úplně stejný, protože... Hej, nebude úplně stejný, ale takhle. Prostě tak, protože jsme to natáčeli na různé kategorie, protože vy se nám pletli kamery. No a takhle. Takže já ještě v rychlosti ukážeme, kdo hrál. Hrají Zuzka, Sally, Katka Jacob a mrtvý pan učitel. Takže doufám, že se vám tenhle film líbil a udal. ahoj. Ahoj. Čusák.